A máme tady podzim, měsíc listopad. Hodovní akce sice skončily, ale ty folklorní akce stále pokračují, jako například v obci Hovorany, kde připravil ženský sbor Faninky z Hovoran martinské zpívání. Martinské zpívání je vlastně přehlídka sborů. Jsou to sbory dětské, ženské a někdy taková třešnička na dortu, kdy si zavoláme i nějaký mužský sbor. Jaká je ta myšlenka toho martinského zpívání? Můžete nám ji představit? Tak svatý Martin na Hovoransku, to je vlastně takový festival. Je to festival, který je hlavně o víně a o dobrém jídle, o svatomartinské huse, ale mně se líbí ta myšlenka, že svatý Martin byl vlastně dobrý člověk, byl to voják, který nejenom, že přijížděl na bílém koni a přinášel nám takové první zimní vločky, první počasí takové, které už tu zimu tak nějak přivolávají, ale je to hlavně člověk s dobrým srdcem, který, jak je známá legenda, že proslul tím, že se podělil o chleba a podělil se o svůj plášť, který daroval žebrákovi, tak my se chceme vlastně taky o něco dělit. A my se dělíme o písničky, o krásy tradic, o krásy krojů a to je takové poslání martinského zpívání. Kdo se tedy s námi dnes o ty písničky podělí? Tak jak už jsem zmínila, bude to dětský folklorní soubor z Dubňan, potom to budou Voničky ze Šardic, potom to bude ženský soubor z Charvatské Nové Vsi, samozřejmě ještě výběr z Bobulí, na ty se moc těšíme, no a ta třešnička na dortu bude Suchá hruda z Morkůvek, to je mužský sbor, který se nám zalíbil už tím svým názvem, no a samozřejmě domácí Faninky z Hovoran. Poprvé se sešli v 16. roku, jako 2016, a od začátku nás bývá tak 9, 8, dneska je nás jenom 7. Jak často se scházíte? Většinou každý týden, ale ono to vypadá jenom tak před tím vystoupením, protože když třeba jsou prázdniny a takové věci, tak máme každá dost starostí a na zkoušky není čas. Jaký repertoár jste pro dnešní den připravili? No, na dnešek jsme si připravili takové různé písničky, různého stylu, veselé, smutné. Vlastně my nemáme určené třeba, aby to bylo přesně jenom na Martina. Je to takové, no prostě to, co se nám líbilo, co jsme se domluvili, aby se nám to dobře zpívalo, aby jsme z toho měli radost. Když kvetl pár vínek, ale vám důla zrá. Děti z dětského národopisného souboru Důbravěnka z Dubňan potěšili písničkou, tancem a dokonce i pobavili vtipnou scénkou. Jak to, že jsi včera nebyl ve škole? No víte, paní učitelko, mamička včera prali. No a co, že včera prali? A já jsem měl mokrou košilu a i přeslavice. Tož když seděl z doma a neměl s čem chodit, to seděl z doma a učil se. Tož pojď, já si tě vyzkoušám. Tož nám teda řekni, kolik je jedna plus jedna? Jedna a jedna, to je 11. Jo! Sbory se snažíme vždycky vybírat tak, aby se to vlastně neopakovalo. Takže snažíme se do širokého okolí tak nějak zatápat. Já jsem třeba letos se octla v Charvatské Nové Vsi na zpívání duet a tam se mě moc zalíbily ženské i mužský sbor, ale mužský sbor zpívá na huberské mši, takže máme tady ženy z Charvatské Nové Vsi a moc se na ně těšíme. Takže takový je výběr. Včera u studánky, když jsem vodu brala, šohajová mama na mě zavolala, ej, na mě zavolala, na mě.
Podpora spolků v obci je nezbytnou součástí fungování každého jednotlivého spolku. Jaká další akce se v Hovoranech chystá? Tak další akci pořádá Spolek hovoranských vinařů a je to svatý Martin na Hovoránsku, což znamená, že budou otevřené sklepy a vinaři budou nabízet už nová vína ročníku 2023. Takže tímto všechny zvu příští týden v sobotu do Hovora na otevřené sklepy. Pane starosto, jak obec Hovorany podporuje místní spolky? Tak každý spolek si může požádat na začátku nového roku o dotaci na celý rok a z těchto peněz oni většinou, ať už jsou to teda spolky kulturní, tak z toho pořádají takové akce, jako je třeba ta dnešní, a nebo když jsou to třeba sportovní spolky, tak ty to zase mají na ten svůj provoz. Jak jste spokojen se zapojením spolku do kulturního dění a jak je to pro obec důležité? My jsme maximálně spokojeni, protože těch spolků je u nás opravdu hodně a dovolím si říct, že takřka každý třeba druhý víkend je nějaká akce, takže i občané si mají z čeho vybírat a pro obec je to dobře. Kača má peníze, kaču si vezmu, peníze propíru, kaču za ženu, nešťastná.